se tobě, marný světe. Chvalé tobě dávám, do ráje rozkoše světské, chodit ti přestávám. Do ráje rozkoše světské, chodit ti přestávám. Na kráse zakládáš na svojí personě, když je to jenom světská marnost, ta brzo pomine. Blažete můj, kdo nic nemá, nestará se, kde co schová. Večer lehne, ráno vstane, žádný mu nic neukrádne. Bohatý má ale málo veselosti. My hudobní nic nemáme, veselé si zaspíváme. Měl jsem štěstí, měl jsem štěstí na rozcestí. Lokalo mě,
Чай, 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 jsme v zákulisí jednoho z pořadů Slováckého roku a já jsem potkal holky ze souboru Salajka z Dambořic a protože každá, nebo skoro každá je v jiném kroji, mě by hrozně zajímalo, kdyby řekli něco o samotném kroji a taky něco o sobě. Protože krása moravského Slovácka mimo jiné spočívá v tom, že prakticky co dědina, to jiný kroj. A teďka na těchto holkách to možná můžeme v tomhle pořadu, v zákulisí tohoto pořadu nejvíc vidět. Takže pojďme se podívat na holky. Holky, tak pojďme na to. Vy se jmenujete křestní jméno? Monika. Moniko, řekněte mi, co máte na sobě za kroj. Mám na sobě parádní vysoký kroj, damborský. Chodí se v něm na hody, na ten průvod v něm půjde. No je to víceméně parádní, moc se v něm nevystupuje, spíš tady v těchto rekonstrukcích. My se k ním dostaneme, dobře. Takže toto je, jak jste řekla. A jak byste, ano, jak byste se dostala do souboru klidové kultuře? Kolik, můžu se zeptat na věk? 19. No, mladá holka, no mladíčka. Jak jste se k tomu dostala? To by mě zajímalo. No, tak mě už to odmala bavilo, že mě k tomu vedla tak celá rodina. A nevím, ten kolektiv mě k tomu vede, tak jako v dědině se to nese hodně. Takže, výborně. Že mě to baví prostě. Dobře, já jsem fakt hrozně rád, že jsem potkal prostě někoho z Dambořic, že ještě v takový kroji. Holky, a teď jsou řekněte křestní jména. Šárka. Barča. A teďka řekněte o tom svém. Co to je za kroj? Nádherný, úžasný, fantastický. A i tenhle byl krásný. Tak řekněte. Takže náš kroj je rekonstrukce, pochází z 18. století. 1830. A je to vlastně taková, taky, je to taky parádní verze. Vlastně tady těma věncema je to parádní verze, jak už máme šatku, tak je to taková lehčí verze. Dobře, výborně, výborně. My se dostaneme k další. Tady to už je možná paní, nebo ještě slečna, pardon. Je, řekněte křestní jméno. Lucie. Lucko, prosím vás, první řekněte k tomuhle kroji ještě něco jste chtěla říct. Tohle je verze svobodných hole. A to, co mám já, tak to už je braných paní. Takže ty holky poznáte tím, že vlastně mají ty věnečky, když to potom se žena začepí a dostane šátek. Lucko, ale ještě mě překvapilo to, že jsem zvyklý, že když někdo je vdaný, vdaná, svobodná, že se mění jakoby vrch toho kroje a tak dále. Ale vy máte tohle taky, ne? Jak se u vás říká? Tohle je? To je kordulka. Kordulka. Ale taky máte, ne? Trošičku jinou. I kordulka je jiná u svobodných a vdaných. Ta kordulka se vysmysl nemění, protože to nebyla zrovna nejlevnější věc. Takže ta kordulka se nemění, tam je opravdu jde spíš o to, že se ta žena začepí a dostane ten šátek na tu hlavu, kde je prostě znatelné to, že ona je vdaná. A tím, že vlastně to pochází z toho roku 1830, tak opravdu oni vycházeli z toho, že těch peněz nebylo a opravdu se vycházelo z toho, že se na to šetřilo a šilo se to jedna, dvě věci maximálně, a ne v nějaké kvantitě. Dobře, mně se ještě strašně moc líbí, že jste udělali rekonstrukci toho kroje. Zajímalo by mě, kdo se o to zasloužil a kde jste třeba získali peníze. Paní Petrásková v Hustopečí v muzeu, tak ta nám hodně pomáhala s rekonstrukcí a to je kroj Hanáckého Slovácka. To není přímo Dambořic, toto je přímo damborský kroj. To, co má slečna Monika, tak to je přímo damborský kroj. Tohle už je rekonstrukce Hanáckého Slovácka. Já se tomu zeptám, bude to všechno slyšet, protože je to strašně zajímavé. Snad jo, dobře, protože já bych radši vždycky dal mikrofon tomu, kdo mluví. Výborně. A teď mě řekněte, že z toho, co teď vidím, tak bych řekl, že Dambořice je úžasná, zajímavá vesnice. Ne, protože prostě máte nádherné kroje, zasloužili jste se o rekonstrukci kroje. Je to tak, je tam vztah k lidové kultuře ještě poměrně silný? Je tam vztah k lidové kultuře hodně silný. Nejenom, že vlastně funguje Salajka jako taneční soubor, ale i jako pěvecký sbor, mužský i ženský i dětské soubory a tradice se opravdu dodržují ve velké míře. A ještě mi řekněte, proč Salajka v rychlosti? Proč Salajka? Protože Salajka je potom tam řeci. Výborně, výborně, výborně. A teďka ještě, proč jste teďka na pořadu, že jo, jednou z hlavních pořadů Slováckého roku, co vy budete teďka předvádět tady na pódiu? Soubor Salajka bude předvádět Zavátku, to je vlastně na hodech, jak bych to popsala, jako předvedení stárku.
A na těch hodech se buď může tancovat se zavátkou nebo bez zavátky, když se ty sárci předvádí, anebo se to zkrátí bez té zavátky a tancuje se rovnou. A potom budu vystupovat, to zase nepatřím k salajce, ale jsem odnož, jsem z ženského sboru a my budeme vystupovat s čepením. Výborně. Jako já bych se ptal dál, ale máme tady trošku stížené podmínky, protože tady v zákulisí je málo světla. Uvidíme, jak to bude slyšet na internetu, ale vždycky, když vidím kroje, rekonstrukci krojů, pestrost krojů, tak vždycky jsem nadšený a těším se na vystoupení holek. Takže určitě nejenom, že jsme zachytili na internet povídání holek, ale určitě zachytíme minimálně část jejich vystoupení. Takže já bych rád holkám poděkoval. Držím vám palce v Dambořicích, aby se vám dál dařilo a těším se, že se podívám na vystoupení. Díky moc. Děkujeme. Děkuji. A teď nám ještě řekněte, kde budeme. Thank you.
Cože, je smrkačí. Vy usmrkánci jení, už je pozdě, prahníte stav smrti. Thank you.